Ahoj, dneska pro vás natáčím speciální video, protože mám dvě novinky a chtěla bych se s vámi o ně podělit. Jsou to novinky, které se týkají nových platform. Jako první jsem na TikToku. Dlouho jsem se tomu bránila, ale v poslední době mě to nějak chytlo. Baví mě natáčet takový ty krátké videa, takže jsem si říkala, že se přidám na TikTok. Budou tam vlastně videa stejný jako tady na Instagramu a co třeba teďka dávám poslední dobu i na YouTube Shorts. Ale budou tam i nějaká videa, navíc třeba uh, tutoriály, protože nevím, mám pocit, že na uh, YouTube a Instagramu už moc tutoriály nejedou a prostě um, moc to lidi nebaví a na tom TikToku um, mi přijde, že to docela funguje, takže jsem si říkala, že bych tam prostě natáčela takový jako kecací líčení, uvidím, jak často to budu zvládat, ale uh, ráno mám vždycky takových 10 minut, ne teda každý ráno, ale... A mám tam takových třeba, když někam jdeme na výlet a tak 10-15 minut, kdy se chystám, kdy se líčím, tak jsem si říkala, že bych to dávala třeba na TikTok, takže najdete mě na TikToku, to je první novinka a druhá novinka je, že zakládám Hero Hero. Já už nad tím přemýšlím delší dobu, ale teď jsem se k tomu dokopala, protože s dvěma dětma už je náročný prostě stříhat a věnovat se takhle všemu okolo videí, protože to není jenom o tom natočení, ale je to právě hodně o postprodukci a já už to prostě nestíhám. Takže jsem hledala nějakou variantu, jak to udělat, abych měla prostor na střihače a tohle je taková jediná cesta. Takže beru to jako úplně novou platformu, nemusíte se bát, vůbec tady o nic nepřijdete, prostě Instagram bude fungovat úplně stejně jako doposud, YouTube taky bude fungovat jako do stále tam budou vlogy, stále tam budou videa, ale mám k tomu navíc Hero Hero. A co teda na Hero Hero najdete? A najdete tam videa, které dávám na YouTube, ale budou tam dřív, jsou tam bez reklam. Pokud si samozřejmě platíte YouTube Premium, tak to bez reklam máte, ale jinak na YouTube jsou normálně reklamy, takže tady to budete mít bez reklam a v předstihu. Navíc tam budu dávat teda nějaký extra videa, takže tam i, bude tam i exkluzivní obsah, nebude to jenom o tom nějakým kopírování, ale samozřejmě tam bude něco i exkluzivně. Třeba první video, které tam budu dávat, tak bude o druhém porodu, které jsem si říkala, že úplně nechci, aby bylo veřejné, protože ten druhý porod nebyl úplně enjoňuňo, eh, ale třeba video s šestí nedělím nebo třetí trimestr a tak najdete klasicky na YouTube, takže na YouTube se prostě nic nemění, ale na Hero Hero najdete věci navíc. Taky tam chci dávat víc věcí ze své práce, typy jak prostě skloubit práci a děti, rodinu. Taky co tam budu přidávat, tak to budou různé grafiky. Teď jste třeba mohli vidět moji grafiku, kterou mám už dva roky udělanou pro Adelku, takovou ranní rutinu, takže v tomto duchu tam budu přidávat právě takové grafiky. Třeba teď aktuálně tam budu právě v listopadu nahrávat dopis Ježíškovi. A myslím si, že tam budu mít nějaké tři varianty, které tam budu dávat. Stačí si to stáhnout, vytisknout. Potom tam budu dávat různé třeba Pexesa, co mám už udělané i pro Adelku. Já právě hodně takových věcí vytvářím a kamarádka říkala, proč to prostě nezdílíš ale ono to úplně nějak jako nejde udělat, na Instagram se nedá takhle tyhle věci nahrát. Takže jsem si říkala, že tohle je vhodná platforma a potom, jak jsem zmiňovala, tak rady a typy ohledně práce, sociálních sítí, takhle tvorby, stříhačských programů, prostě veškerý moje know-how, co používám posledních x let, co mě vlastně živí, takže, takže, to bych tam chtěla sdílet, protože si myslím, že to je ideální pro právě takhle maminky na mateřské lomeno, rodičovské, ať už začít s tím takhle v průběhu té materské, anebo to vyloženě rozjet a prostě fungovat takhle i s dětmi na dálku remote prostě odkudkoliv. Takže co si budeme prostě rodičovská, není úplně uh, žádný zázrak. Já vám tady potom dám odkaz do Stories, dám vám odkaz do bia v Instagramu, abyste hýrohě vždycky našli a tam budete mít vepsané uh, veškerý věci, které se tam budou objevovat, takže já vám tady už všechno nezmíním a mrkněte tam. Taky co chci udělat, tak první měsíc bude úplně zdarma, takže se klidně přihlášte, mrkněte. Já tam totiž ten první měsíc budu taky všechno nahrávat, takže jsem to nechtěla dávat hned placený. Zároveň věřím tomu, že spousta lidí Hero vůbec nezná, takže můžete mrknout, jak ta platforma funguje, jak to tam bude rozdělený a tak. A od dalšího měsíce tam budou nastaveny 4 eura, což si myslím, že je taková adekvátní cena za to, co tam budu nahrávat. Uvidíme, jestli časem potom nebudu tu cenu nějak zvyšovat, ale myslím si, že by to mohlo fungovat. Zároveň samozřejmě uvidíme, kolik z vás se tam přihlásí, to je klíčový, protože když tam budou čtyři lidi, tak prostě toho stříhače já ne, neuživím. A kvůli tomu to hlavně primárně dělám a taky mě baví hodně dělat tady ten obsah, takže si říkám, proč se o to jako nepodělit. Jsem se právě snažila i tu částku nastavit tak, aby si to právě mohla dovolit i maminka na rodičáku. Je to vlastně vychází to nějaká 100 koruna měsíčně. Nemusíte to odebírat samozřejmě každý měsíc, můžete si to dát na pár měsíců, pak to klidně stopnout. Naprosto to chápu, naprosto chápu, že ne každý si to zvolí. Jak říkám, je to něco navíc, jako sledovat TikTok, kdo sleduje třeba jenom YouTube, někdo je jenom na Instagramu, takže je to prostě cesta pro někoho, kdo chce ať už o, nějaký videa navíc, obsah navíc, právě nějaký témata, který tam chci rozebírat, rodičovský, materský, trošku prostě jiný svět, jiný obor, nějaký věci třeba víc dohloubky, který třeba nechci úplně rozebírat takhle veřejně a nahrávat to prostě kamkoliv. A nebo je právě zaujme naopak ten obsah typu toho papírnictví a prostě takový rutiny a pro děti a checklisty a plánovače, protože víte, že já jsem prostě organizační bláze, a mám tady to všechno um, vytvořený a vytvářím to, protože mi to strašně ulehčuje život a právě jak pracu doma s dětmi, tak... Uh je to, jsou to velcí pomocníci. Takže uh, takový takovýhle aktivity, nebo jestli jste taky akční jako já a prostě uh, baví vás takhle hodně dětem dělat různé aktivity, takže budu tam mít různá pexesa, různá tvoření pro děti podle ročních období a právě ty itineráře na ty výlety. Teďka po třetí poletíme do Malagy, takže taky bych k tomu chtěla vytvořit nějaký itinerář a prostě nějaký plán a typy na výlety. Takže samozřejmě můžete to najít na Instagramu, protože tam to sdílet budu taky, ale tak jako rozházeně a, uh, budou tam různé typy všelijak anebo prostě komplexně to najdete třeba na tom Hero Hero, co vás bude bavit víc, co preferujete. Takže takhle nějakým směrem to směřuju a, a tak. Těším se na to, protože je to taková nová kapitola. A měla jsem z toho takový um, smíšený pocit, protože mě upřímně na jednu stranu mrzí, že prostě uh, ten YouTube uh, je v takové fázi, že uh, jako to prostě z toho stříhače nezaplatíte, a uh, už jsem ve fázi, kdy těch odběratelů a kdy uh, toho je hodně. Mám prostě, jak říkám, dvě děti a prostě uh, nedávám to, ale zároveň chci být konzistentní, chci ty videa přidávat pravidelně, baví mě to extrémně, ale prostě musím tam najít nějakou rovnováhu a uh, mrzí mě, že prostě po 12 letech, jako um, si tam škrtají, musíš škrtajit snad 60% nebo kolik, takže prostě. Um, nejde to udělat jinak. Chci třeba cestou, že natočím vlog a 10 minut uvidíte na YouTube a zbytek na Hero Hero to nechci, prostě budu chci fungovat stejným uh, způsobem jako doteď, nechci to nějak zkracovat ty videa nebo něco takového, takže um, půjdeme budeme cestou, že prostě tam bude obsah navíc a který by normálně nevznikl, protože bych na to neměla prostor. Takže uvidíme, jak vás to bude bavit, tak tam budeme fungovat, ale myslím si, že by to mohlo být fajn, chtěla bych tam právě dávat i nějaký extra vlogy. Přitě mrkněte na můj uh, nový TikTok. Určitě se přihlášte k Hero Hero, tam na to můžete podívat, jak to vypadá, jak to funguje a potom, potom teda se buď můžete odhlásit, anebo, anebo, mě tam podpořit a sledovat i tam. Je to opravdu asi pro ty, co je hodně baví můj obsah, co je baví moje typy, co je baví tady ty věci pro děti. Budu se snažit, aby to bylo hezky udělaný, a nechci říct že jako profesionálně, ale vlastně jo, protože chci tady ten content, za který vyloženě takhle zaplatíte, nějakým způsobem mít uchodce, uchopený hezky a a vkusně a, a uvidíme, jak to bude fungovat. Takže mrkněte, mějte si krásně a uvidíme se, ať už tady na YouTube, na TikToku, na Hero Hero, kdekoliv. <těk> tak si mějte hezky, ahoj.